další videa a dneska tady máme další videjko z Robloxu a dneska si konečně lidi zahráme Island Royale, což je v podstatě takovej Fortnite v Robloxu. Takže jdeme se do toho lidi dát, já jsem docela dost zvědavý, jaký to bude, protože jsme hráli spoustu Battle Royale her v Robloxu, ale tohle jsem ještě nehrál. Takže dáme ready a jdeme se připojit do nějaký hry. Jelikož je to Fortnite v Robloxu, tak je to samozřejmě, že máte tady možností spousta na prostě si vylepšení vaší postavy, což na to prostě máte tady, můžete mít třeba ten glider, máte tady ten krumpáč, máte tady, že si můžeme dokonce vyeditovat našeho charaktera, oh my god, dáme si tohle, to bude sranda, budeme takový opankáče, dáme si třeba červenou barvu, ty kráso, a možná, no to si necháme takhle, to máme tu barvu, ok, tohle si myslím, že by mohlo být fajn, co to je, free get bucks, no to nechceme nic, dobře, máme 32 lidí, a já si myslím, že za chviličku by se to mohlo zapnout, protože co jsem tak viděl, tak se ta hra hraje kolem 30 lidí, ale uvidíme, jak to dopadne. Jsem hodně zvědavý na ten gameplay, protože jsem viděl už nějaký videjka z toho a musím říct, že se mi to docela líbilo. Je to oproti jiným Battle Royale hrám docela jako lepší mi přijde, takže doufám, že mi to nebude, jako, že mi to nesklame, pokud mi to sklame. Tak nevím, no, jak to dopadne. Samozřejmě, pokud se vám bude video líbit, určitě hoďte like, pokud chcete další Fortnite v Robloxu, napište mi to do komentářů a pokud tady bude třeba na Vesigolu lidi 600 lajků, já vím, je to dost oproti klasickým 500, ale pokud tady bude 600 lajků, natočím další videjko z týhletý minihry. Já koukám, že už se mi to začíná nějak načítat, což je super. OK. Hlavně mě taky zajímá, jestli v této minihře bude stejná mapa jako ve Fortniteu, nebo ne. Nebo jestli tady prostě bude nějaká úplně totálně jiná, jestli třeba tady budou klasický pointy jako Tomato Town, anebo Tilted Towers, to mě strašně zajímá. A jestli tady budou Tilted Towers lidi, no tak to vím, že tam rozhodně nemám padat, protože to určitě hned zhebnem. OK, lidi, konečně nás to napojilo a koukám, že za nějakých 40 sekund bychom měli jít asi do akce. Ty kráso, čučte, kolik je tady těch lidí. Celkem jako docela zírám, že tady je docela dost lidí, ale popravdě musím říct, že to je docela, no, oproti jiným Battle Royale hrám, to je o hodně víc her, ne her, hráčů. Ježíš, já jsem stejně nějak bugnul. A počkejte, já můžu takhle krumpáčem ničit tady ten ten autobus. Docela by mě zajímalo, jestli ho můžeme zničit už jenom na začátek. Asi ne, co? To by bylo až moc jako jednoduchý. Možná můžeme se kouknout na mapu. Čuště na to, mapa vypadá nějak takhle. Topsy Towers. Wow, lidi, my tady máme Tilted Towers, v uvozovkách Tilted Towers, Topsy Towers, to jsou taková parodie na Tilted Towers, nicméně lidi, jdeme na to, jdeme do autobusu a jedem. Ta hudba, zajímavá hudba, jako fakt zajímavá hudba, dobře lidi, my letíme tímhletím směrem, takže já si myslím, že bychom mohli skočit sem. Můžu se dá dokonce i označovat. Wow! Hej, tak tahle ta hra se mi začíná líbit. Jdeme na Topsy Towers. Tam to bude na 100% suprový a akorát lidi, já nevím, jestli už mám padat teď nebo ne. To by mě zajímalo. Ne, lidi, budeme padat, až budeme tady u toho. To bude suprový, si myslím. Hele, 3, 2, 1, skáčem. Počkejte, já jsem padal úplně kaminam, kam jsem ani nechtěl. Dobrý, letím co nejvíc dolů. A jdeme na to. Ty kráso, hej, já bych skočil na tu věž, nebo ne, na věž nebudem skákat. Když v podstatě, je to Fortnite, tam bedny, co ty bedny tam, no tak to tam jdem lidi. OK, nejdřív sebereme nějakou, je, tak můžu hned dávat nějaký věci, jo, hej, nice. Mám pistolku, což je super na ten začátek, aspoň, já. To už byl nějaký capek. Jestli to seká lidi, nebo jemu se to seká? What? Já už mám tak málo hapek! Tři hapka mám lidi, to si děláte srandu. Hej, zmizni. Je, tady další capek!
Jak si můžu reloadnout? Tak asi nemůžu, ale cápek se teda brutálně laguje, koukám, nebo jestli touto hrou, to fakt jako nevím. Ale je to teda velká škoda. To jsme vážně umřeli, hej, takhle na začátek, to si děláte ze mě srandu. Oh my god. Tak jsme tady na další hře a kát koukám, že můj ksicht se jaksi nezměnil, což je teda pěkně na prd. Já jsem si předtím teda udělal jakoby jinou vizáž a já ji nemám. Jak je to jenom možné, lidi? No nevadí, nicméně my teda konečně máme další hru a jsem zvědavý, jestli se nám bude dařit lépe teďko. Ale odkud my letíme? My letíme odsud, dobře, takže zkusíme možná letět někam, kde poletí méně lidí. Zkusíme možná mini mountain, uvidíme, jak se mi tam bude dařit, ale... No, uvidíme, lidi. Tak. Jdeme na to. Tamhle mini mountain je tamhle v dálce. Tam bychom se možná mohli dostat. Nebo možná tamhle do toho městečka. Víte co, lidi? Já to možná zkusím do toho městečka. Nebo tamhle do těch... Když to jsou tamhle ty kontejner. No, ne kontejner, ty sklady, ty krásou. Boha. Nebo... Ne, já to zkusím. Mini mountain, lidi. Jdeme na to. Tamhle máme, počkej, tamhle mini mountain, dobře, já už si to asi dám, tady tohoto naše paraple, nebo co to v podstatě je. Ještě trošičku poletíme dolů, tak já už si teď komentálně zapnu a jdeme tam hezky doletět. Fakt jsem zvědavej, jak se mi bude tentokrát dařit a hlavně musíme si nabrat nějaký věci. Protože jestli se mi nepodaří tentokrát tady nějak uspět, tak je to vážný náprd. A dobře, tak letíme dolů a jdeme sebrat nějaký věci rychle. Hele, já nechci stavět. Tohle můžeme sebrat, nádhera. Shield potion, ten si už zároveň můžeme dát. Takže using item, nádhera. Dobře, poťák bychom měli. Vezmu si, hele, bandáže, nice. Jdeme dál, rychle, jdeme to všechno vybrat, musím vybrat úplně všechny baráčky, doufám hlavně, že tady nikdo se mnou neletěl. Nikoho tady ale nevidím, hele, pumpka, assault rifle, nice, to se krásně hodí, jo, altem taky to je jako klasicky ve Fortniteu, když prostě chcete přehodit nějaký zbraně, tak prostě můžete držet třeba alt a můžete ty zbraně automaticky vyhodit, hele, tactical shotgun, tak já to vyhodím asi za tu uzinu. A, nebo počkejte, já si vezmu ten shield potion. Rychle si ho dej na sebe. Tak, ještě ten 50-kovej, dobře. Jdeme nahoru. OK, teď máme, ne modrou, zelenou zbraň, takže já to asi tu pumpku vyhodím. Vezmu si zelenou. Jsem taky nevěděl, že tady jsou takovýhle rarovský, nebo tyhle ty, v podstatě třídy. Jak si to můžete zjistit, co a jak je lepší, nebo takhle. A pumpka, to taky nechcem, shotgun ammo máme. Jdeme nahoru, co máme tady, heavy ammo, nějaký shotgun ammo, dobrá, jdeme dál. Kolik máme lidí? Máme už jenom 31 lidí, což je v podstatě celkem rychlý, abych se přiznal. Já si tady naberu nějaký dřevo, teda tady možná z tohohle dřevo. Dobrý, jde mi tam nějaký to dřevo, rychle. Znič to. Makej, dobré, jsme měli. Ještě zničíme tady tohoto auto. A nabereme si prostě co nejvíc to jde, no. Jako potřebujeme do základu mít aspoň nějaký věci, nějaký ty suroviny, že jo. No a ještě nějaký ten kamínek, samozřejmě. Škoda, že si tady nemůžu vzít ten moped, co je tamhle předtím. Tu motorku, kdybych si zebral, by ujel tam někam. To by byla jako, bylo by to super, vždycky ne? Ne, nemůžu, škoda. Je to samozřejmě Fortnite, že jo, takže to tady prostě nejde. Tak jo, tady se bere, česta lidi. Pojď sem, co by z toho padlo? Raketomet, to si děláte srandu, že tady jsou raketomety, vážně. Tak já ho beru. A pokud se mi to teda podaří ho sebrat, asi ne. A on je zrovna fialovej, děláte si ze mě srandu? No tak, to najde lidi, oh my god, ach jo, muselo mi to vážně zapadnout za ten podělaný, podělanou nějakou tu, co to tam bylo, nějaký regál, nebo já nevím, co to bylo. Kouknu na mapu, musíme se dostat nějak do prostředka. Já jsem momentálně teda v zóně, což je super. A jdeme prostě dál.
Tak, vezmu si asi asautku takhle do ruky, aby jsme ještě tak mohli doma rychle do někoho střílet. A já vám doufám hlavně, že prostě se mi podaří prostě někoho tady zabít. Jestli ne, tak to bude vážně špatný. Ale jestli jo, tak budu vážně nadšenej. Tak, vezmeme si asautku, schválně ještě dám kvéčko. Koukám, že kvéčkem můžeme takhle, jo, xkem můžeme dávat plošinu, fkem můžeme dávat takhle. Jak to říct, schody, ale kdyby mě zajímalo, jak to můžu otáčet, to by mě teda fakt zajímalo. Protože když si já budu chtít dělat, no, jsem postavil, super, to jsem nechtěl. Já bych prostě potřeboval, jakoby, nějak stavět, jakoby jinak, než je to takhle, že prostě otočit to nějak bych potřeboval, ale to fakt jako nevím jak. Véčkem můžeme dát tohle, ok, no, nevadí, dobře. Nebudu to řešit, ale tamhle koukám, že máme nějaký ten, máme tam nějaký, když má drop, takže jdeme se tam asi kouknout. Uvidíme, jak to ale dopadne. Jinak omlouvám se, že v podstatě v pozadí furt slyšíte nějaký cvakání, ale to je to, že když vám prostě píšou nějaký lidi random na Robloxu, na vaší stránce, prostě máte tam chat, tak vám tam prostě píšou. Už mi to vážně štve, takže dejte mi chvilku, já to trošičku nějak zlepším. Tak, za to už to nebude dělat ty zvuky. Ou! Oh! Tady evidentně před chvilkou někdo umřel. Oh, počkat, tady jsou, tady je drop lidi. Ou, oh, a raketomet, oh my god, počkejte. Místo taktikálky si vezmu raketomet, to bude lepší. Ou! Oh! Rychle! Ne, už nemám náboje! Pojď sem. Yes! Máme kill lidi, nádhera, počkej, to je scope rifle, to bych si možná mohl vzít místo týhletý. Možná jo, počkej, já si vezmu ještě místo raketometu, tenhle ten. Kdo po mě střílí? Aha. Cápek mě zabil. Z dálky, děláte si ze mě srandu lidi, z dálky mě zabil cápek. Jsem 12. ale jako musím říct, že mi to jako moc nepomohlo. Ještě dáme si jednu hru, jo? OK, máme tady další kolo a tentokrát teda letíme ze zhora. Což není vůbec špatný, protože tím pádem já bych se mohl dostat třeba do toho Freaky Fieldu. To možná bychom jako poslední možnost, jako tady bychom možná mohli vyletět, si myslím. Což je tamhle to červené městečko před náma. A jsem docela dost zvědavý, co tam poprvé najdem, jestli tam budou třeba nějaký lepší věcičky, anebo jako jak to bude vypadat. No hlavně jsem zvědavý na to, jestli získáme nějaký ten kill, nebo rovnou hned chcípneme jako prostě na začátku dneska. Ale tak, necháme se překvapit, že jo lidi, necháme se překvapit. Možná bychom mohli už vyskočit a rovnou tam hodit nějaký ten drop. Jdeme na to, tamhle koukám, že tam jsou nějaký ty, to jsou jakoby nějaký stodoly, takže v podstatě to je něco jako, jak se to jmenuje ve Fortniteu. No teďko si nespomenu asi na ty názvy, to je jedno. Prostě letíme tam a zároveň lidi napište mi do komentářů, jestli hrajete taky Fortnite, protože já Fortnite docela dost jakože tryhardím. Fakt jako vždycky s Bozem hrajeme Fortnite úplně totál. Takže musím říct, že mě Fortnite hodně baví teda. Dobře, co tady máme? Máme tady dřevo, heal kit, to se hodí, pistolka a máme tady nějakou čestku. Krása! Koukám, že jsme v zóně, což já jsem spokojený. Máme tady nějakou submachinku, brokovnici a Silence SMG, to máme rarovskou, nice. Počkej, zdá se mi to nahoře, nebo nahoře máme zároveň pastičku. Co je tady to? Ne, to je rocket ammo, dobře. Já jsem ještě rocket aimou ještě nezbíral tady v té hře, takže nevím, jak to vypadalo. Nevadí, jdeme tady si sbírat další věcičky. Tady máme heavy aimou a nějakou tactical rifle, tak to vyměníme momentálně za pistolku. A jdeme dál. Koukám, že ve vedlejším baráku někdo je, takže jdeme se tam asi za ním vydat. Máme tady ještě další čestu. Co mám padne z čestý? Celkem nic, možná tak akorát poťák. To bychom si možná mohli vzít, hele. Já si ten poťák vemu. A vezmeme si tady brokádu. Tak, hele, tamhle ten cápek. Vezem ven. Cápek je mrtvej, nice. Ale máme tady dalšího.
Ještě nahoře! Počkejte si. Kam šel? Kam šel ten cápek? On tady někde je, lidi. Musím si dát pozor, hej, tady někde, tady on tady někde běhal. Tamhle! Na druhé straně, počkejte, já si vezmu tady nahoru. Vezmeme si všechny věci. A tohle si vezmem. A healkit si vezmeme. Počkej, tam je. Rychle! No tak! Yes! Wow! Je tam kill, lidi. Dobrý, já jsem úplně byl sticha. Úplně se mě nervy v hajzlu. Ale dobrý, zabili jsme ho, já jsem spokojený. Ale nevím, kde mám momentálně tu moji zbraň. Tady mám tu tactical rifle, nice. Jenom my nemáme náboje? Já jsem myslel, že mám náboje. Přičkej, burstku si vezmem. 8 nábojů, taky to je pěkně na prd, abych se přiznal. Tak, reloadnem si tohle. A tohle by si taky mohl reloadnout. A teďko si jdu vzít tady můj medkit, protože já mám 31 HP, lidi, já jsem malem zhebnul. To bylo vážně ofoust. Dobrý, máme 100 HP, vezmu si další heal kit a jdeme na to. Dobrý, ještě heal kit, tady máme jeden, taky bereme, máme do zásoby. A pokračujeme, další heal kit ještě můžu? Ještě máme jeden, dobrý, ještě můžu jeden. Ne, už nemůžeme momentálně, což je velká škoda. Můžu si sebrat tohleto, ne, to burstku nebo... Taktikal. Já přemýšlím, jestli taktikal nebo burstku. Hele, já si vezmu asi tu taktickou. To bude možná lepší. Jaká musíme někde sehnat ale náboje. To ještě bude možná trošičku velký oříšek. Tak, já si mezi tím vezmu tady tohleto SMGčko. To bude možná lepší na ten začátek. No, začátek teď jako, když momentálně nemám náboje, že jo. Ale tady nikde nejsou ty náboje. Jako já čekám, že by tady někde mohly být nějaký aspoň. A ono prdlajs? Všechno je to vybraný, vážně? To si ze mě děláte... Oh! Zhebneš? Ne! Děláte si... Oh, bože, ale já ho eliminoval. Nebo ne, on eliminoval mě a pak eliminoval sebe tím raketometem. Wow, to je vážně pavlb. Nicméně, v tom případě tohle je všechno z tohohle videjka, lidi. Tady teďko se zabije, no, wow. Tohle je všechno z tohohle videjka, dali jsme se teďko nakonec krásný 3 killy, bohužel on na mě použil raketomet, pokud by na ten na mě ten raketomet nepoužil, tak já bych to krásně přežil. Co se dá dělat? Nicméně, pokud se vám videjko líbilo, nezapomeňte hodit like. A kdyby tady bylo, řekněme, teda těch přes 600 lajků, tak by to bylo vážně super, natočím další videjko z tohohle. Ale to už je všechno dneska. Užijte si zbytek dne a čus.